co jdeš dělat, Paťo? Já budu dneska na golf. A co si dáváš teďka? Dneska si dávám cappuccino. Babyčino. Babyčino. A pak dneska já jdem. Tak pojď ty golfisto, dám. Je to dobrý? Jo. Jo, tak jes a pí. Pojedem do auta. Jak se říká, příprava před tréninkem, že? Za 15 minut je na golfu a táta dělá řidiče. Takže tak se mají dneska youtubeři jezdit vlastním řidičem na golf po obědě. To znamená, když se vás zeptají, co děláte v neděli po obědě, no tak vám 6letý youtuber řekne, že jde na golf. Takže takovej mají těžký život youtubeři. Pojdeme, bez zemíčky. Tak co, dneska chci jít dlouhý rány, jasný? Píšiš mě? Jo, hodně dlouhý, na 100 metrů. Pojdeme po míčky, pojďme, pojď míčky. Kde ven máme volat? Pojď, vezme míčky. Šup. Tak šup, barvičky, nachystej se. Pojď nám stojit na kraj a počkáme na paní trenérku. A ber, prosím tě. Pojď. O, zatlač, tak. Máš zahřát ty hole? Jo. Zlovo. Hele, jsou v pohodě? Tady jsem to odpálil. Tady jsem to odpálil, za 100 metrů? Jo. Tam to odpálil až za 100 metrů? Ty jo, to je daleko. Kde je ten strom? Háděj, tak fakt, že jo, to je tam je stovka. Wow, tak daleko. Tam je další, ale těm odpaluju nejdéle. To je velká, co? Driver to je. Oh. Tak uvidíš, pojď. No hezky, tady tam. A 80. Hezky! No bude pršet, pal! No! Pěkně! A všechny čtyři stejně, to je skoro 80. Pojď! Pěkně! Tak to je 80 taky. A je pěkně.